Vítejte u našeho dalšího videa. Dnes tu budeme mluvit o kamerách Dahua a představíme si tři hlavní třídy, ze kterých můžete vybírat. Jako u všech kamer opět záleží na tom, jak kameru chcete používat. Protože na výběr máte vlastně ze tří výbavových stupňů. Pro zjednodušení vysvětlení se zaměříme na hlavní funkce u každé řady. Protože každá řada umí to, co řada před ní. Začneme úplným vrcholem nabídky, řadou Ultra. Řada Ultra se nejvíc hodí, pokud chcete zabezpečit nějaký velký objekt a mít jistotu, že plníte veškerou legislativu. Výhodou kamer je jejich velký operační výkon. A díky tomu kamery umí takové věci, jako je třeba automatické rozkostičkování, které ovšem v případě potřeby můžete dekódovat a vidět obličej kohokoliv, kdo ve vašem prostoru dělá něco, co by dělat neměl. Takže splňujete všechny podmínky GDPR, ale pořád máte záznamy. Kamera navíc umí rozpoznat osoby, motorová i nemotorová vozidla, registrační značky jednotlivých vozidel, a to najednou až 96 objektů. To znamená, že pokud máte nakreslený perimetr a najednou vám přes něj přechází 30 lidí a přejíždí 40 aut a dvě motorky, všechno dokáže kamera rozpoznat, identifikovat a zabrat. Navíc další specialitou téhle řady je stream přímo na sociální sítě. Díky pokročilé umělé inteligenci, tak kamera prakticky nemá žádné falešné poplachy. Další, o něco nižší řada, to je řada Pro. To je pro použití v menších obchodech a různých dalších, jako je třeba větší rodinný dům nebo takhle. Důležité jsou její funkce. Kamera totiž umí stlumit protisvětlo, dokáže rozpoznat osoby a vozidla a samozřejmostí je taky pokročilá umělá inteligence, která zajistí počítání lidí, překročení perimetry a dokonce kamera sama umí dělat reporty všech těchto dat. A tohle všechno kamera zvládá už sama a v základu, bez jakéhokoliv nahrávacího zařízení. Samozřejmostí tak je připojení víceméně všech externích zařízení k vašemu kamerovému systému. A co se týká úspěšnosti vyrušení falešných poplachů, dosahují kamery této řady právě díky umělé inteligenci úspěšnosti 98%. Další výhodou této řady je, že je dostupná i v černé barvě. A poslední, u nás nejprodávanější a nejoblíbenější řadou je řada Light. Ta je úplně jako dělaná pro běžné použití. A to zejména, když chcete co nejvíc funkcí za co nejméně peněz. Ta má své vlastní označení TIOC. Ty kamery jsme probírali už v samostatném videu, nicméně, když to zase přeložíme z angličtiny, tak ta zkratka TIOC znamená 3 v 1. V této řadě najdeme i pokročilý firmware, díky kterému máte možnost pokročilých analytických funkcí, jako je třeba sledování perimetru a inteligentní detekce pohybu. Navíc kamera je vybavená systémem full color, což pro vás znamená, že vy máte barevný obraz 24 hodin 7 dnů v týdnu. A to v noci i ve sněhu za snížených světelných podmínek. K tomu má kamera i pokročilý senzor, který právě pomáhá se zachycením víceméně jakéhokoliv světla, kterým si kamera může pomoct, aby vy jste viděli více. A dokonce zachytí 2,5x víc světla než předchozí generace. Tuhle kameru, jak jsem říkal, tak jsme si představili v samostatném videu, takže tam se o ní můžete dozvědět potom více. Odkaz na videu, jako vždycky, tak najdete v popisku videa. Kamera má navíc schopnost varovat a aktivně ostrašit jakéhokoliv vetřelce. Dokonce si můžete nahrát i své vlastní upozornění, takže když budete chtít, může to vypadat, jako že z kamery mluvíte a že ji živě sledujete, což odradí nejednoho zloděje. Kamera má 98% úspěšnost rušení falešných poplachů a dokonce dovede rozpoznat a detekovat roušky. Takže pokud ji chcete používat nejenom u vás doma, ale třeba ve večerce nebo ve vašem malém obchodě, nebo kdekoliv jinde, kde potřebujete, aby lidé měli nasazené roušky. S tím, jak už nám začal podzim a s tím se nevyhnutelně blíží další omezení, to bude určitě velice aktuální. Tohle bylo další video z dílny Security Lab. Jako vždycky v dole v popisku najdete všechny potřebné odkazy a na všechny vaše dotazy. Kdyby vás zajímalo ještě něco dalšího, nebo jste chtěli probrat kameru trošku více do detailů, nebojte se nás kontaktovat na našich stránkách www.asecuritylab.cz. Najdete jak náš telefon, tak i chat.
kde se můžeme domluvit a můžeme všechno probrat. Mějte se krásně, jako obvykle, já jsem byl Jakub, za kamerou, jako vždycky, stojí Ivan a společně jsme Securitella. Uvidíme se v dalším videu.